Nazdar kreativní kreatury. Máme tady nový formát, který jsme si pro vás s Tomášem připravili. Budeme mu říkat kreaturní typy. A tohle je první z nich. Bude o tendrování. Stalo se vám, že jste dostali e-mail, který jakoby byl hodně neosobní k vám nebo k tomu, co děláte, na co se specializujete? Pravděpodobně se jedná o plošný nálet na kreativce za účelem získat dodavatele do tendru neboli do soutěže. Zkrátka hledání nejlepšího poměru nápad a odbornost versus cena, po případě termín dodání. To taky někdy vyhrává. Takový mail může spousta tvůrců vnímat jako ztrátu času. Říkáte si, nechci soutěžit, nemám na to čas, stejně nevyhraju, nevím, kdo proti mě stojí. I tak většinou odepisujete a ten čas s tím stejně nějaký ztrácíte. Řeknu vám, jak k tomu přistupuju já. Nejdřív, jak takový tender poznám na první pohled. Většinou nemá oslovení, protože pro ty lidi, co to vypisují mnoha dalším tvůrcům, tak prostě by to bylo moc práce. Že? Jak jsem zmiňoval, je neosobní. Není tam odkázání na vaši práci, na odbornost a tak dále. Často se dokonce ptají, zda vůbec ten typ práce děláte. A často je to vlastně mimo vaši odbornost. Někdo prostě najde seznam grafiků, ale nerozliší je už, zda je ilustrátor, animátor, logotvůrce, webdesigner a tak dále. Dejte pozor, některé agentury nebo státní organizace oslovují tvůrce jenom proto, že musí mít určitý počet dodavatelů, ze kterých vybrat nejlepší řešení. Tak je dobrý tohle vycítit, pokud to zvládáte. A to je blbej tip. Nevím, dál. Potom rychle zhodnotím, zda mě zajímá ten klient dle toho, co píše, a zda si myslím, že ten job je pro mě. Pokud ano, okamžitě zvedám telefon a volám. Chci s tím totiž trávit co nejméně času. Pokud by to bylo úplně mimo, soutěž by byla nevýhodná, nebo by tam třeba nebyla odměna za skicovný. Pokud nemáte telefonní číslo, nebo neradi voláte, mistr Vachuda, tak to prostě jenom bude po mailu trvat díl. Osobně si ještě dávám pozor na takzvaný brain picking, to je věc, která se vám někdy může stávat i na schůzkách, které pro vás byly nakonec úplně zbytečný. Zkrátka o to, že se s vámi někdo sejde jen proto, aby nachytal vaše know-how, vaše nápady a pak to dá na realizaci vlastně někomu jinému, třeba levnějšímu. Takže pozor na to, co říkáte za nápady dopředu. Teď jak tendrovat. Já hned v tom úvodním telefonátu zjišťuju co nejvíc podrobností v co nejkratším čase. Zjišťuju, co je obsahem, dokdy to má být, zda se za to platí skicovný, nebo za návrhy prostě je tam odměna a kdo proti mě stojí. Kdo proti vám stojí, vám vždycky nechtějí říct. Vlastně téměř vždycky vám to nechtějí říct, ano. Nicméně já jsem to kolikrát zkusil a kolikrát to opravdu vyšlo, kdy ty lidi mi řekli minimálně, jestli jsou tam jednotlivci, jestli je tam agentura, studio, tým, prostě jak to vypadá. Někdy tam byly nějaké jako vodítka, že mi jako došlo, kdo tam proti mě stojí. Takže to může být zajímavá indicie k tomu, jak k tomu potom přistupovat, nebo jestli vůbec do toho jít. Skicovný je velký téma u tendru. Já osobně už nechodím do tendru, kde to skicovný není. Skicovný je fair. Zvlášť u těch menších zakázek pro freelancery, kde prostě se neutrácejí velký miliony potom v tom finálu, jako v agenturním světě. Taky vždycky zkuste požadovat zaplacení skicovního dopředu formou zálohy. Často takovéhle faktury můžou proplatit v rámci dnů i do druhého dne. Ne vždycky to vyjde, ale líná huba holí neštěstí, že jo. Dále se ptám na podrobnosti k zadání. Tohle je super důležitý krok, protože oproti většině freelancerům, kteří to berou jako nejistou práci a tak do toho neinvestují čas a energii, mně se tahle investice vždycky vyplatí. A díky tomu řadu těch tendrů vyhrávám. Klidně se ptejte i v průběhu práce, pokud to dává smysl. Přistupujte k tomu prostě jako k normální zakázce, vymažte si z hlavy, že to je tender, kvalita výstupu i spolupráce by měla být standardní. Chyba je k tomu přistupovat jako, že tohle je tender, tak prostě do toho dám málo času. Když už se rozhodnete do tendru jít, tak prostě naplno. Další super důležitá věc, ukažte, že jste nejlepší volba pro tu danou realizaci všem, co děláte. Pokud už se rozhodnete do toho tendru jít, za sebe doporučuji dát vždycky něco navíc. Třeba místo jedné skici nebo návrhu dát 2 nebo 3, popřípadě to všechno zabalit do nějaké hezké prezentace, kde i to trochu jako komentujete. Součástí jakové presky většinou bývá i nějaký odhad kalkulace v případě realizace celého projektu. Ideálně je to potom samozřejmě i odprezentovat po telefonu nebo videohovoru, ale ne vždycky ta protistrana v průběhu toho tendru jako do tohohle chce investovat čas. Ale může to být super plus. Samozřejmě veškerý čas a energie, kterou do toho vkládáte, by měla reflektovat balanc mezi odměnou za skici nebo návrhy a potenciálním přínosem té získané zakázky. Tedy vlastně jak moc to chcete získat. Ještě jednou řeknu, ukažte, že jste nejlepší volba pro danou realizaci. A to je ode mě k tendrování asi úplně všechno. A kdybyste k tomu měli nějaké další dotazy, tak mě můžete kontaktovat na sockách, na mailu a tak dále. Tak. Čus.